Krásný dobrý den, vážení přátelé. Vítejte v Kladně v městské části Dubí. A právě zde jsem si pro vás připravil novinku v naší nabídce. Jedná se o rodinný dům, který je po kompletní rekonstrukci. Pojďme se na něj společně podívat. Obývací pokoj a kuchyň by mohla vypadat třeba takhle. Dětský pokojíček a ložnice se nachází dole. Pojďte se na to podívat. Pokud máte děti, tak tady může být třeba dětský pokoj. Hledáte prostornou ložnici? Tak tady máte. Zaujala vás tato nabídka? Neváhejte mě kontaktovat. Jmenuji se Václav Kučera a jsem realitní makléř.